Dobrý den, vítám vás při sledování dalšího magazínu z Kyjova, který pro vás připravila regionální televize TVS. Dostupnost lékařské péče nebo specifické požadavky občanů v regionu, to mohou být jen některá z témat jednoho z dalších setkání Čestné rady nemocnice Kyjov. Zdravotnické zařízení opět po delší době obnovuje a očekává aktivní účast starostů obcí. Starostové obcí dobře vědí, co jejich občané potřebují, a tak se mohou o připomínky podělit. Dobrou komunikaci ve všech směrech očekává také nemocnice Kyjov vůči svým klientům. Po delší pauze proto opět obnovila čestnou radu nemocnice s tím, že právě lídři jednotlivých obcí mohou lépe zprostředkovat požadavky plynoucí z potřeb různých částí regionu. My jsme měli zasedání čestné rady v tom loňském roce, takové symbolické první a poslední, protože oni měli dlouhou přetržku během těch mimořádných událostí kolem nemocnice. A vlastně to plánované, které máme naplánované na 3. února odpoledne, bude první zasedání, vlastně úplně nová čestná rada, nebo staronová čestná rada, ale nicméně znovu na 4 roky podle stanov, protože starostové zahajují to svoje působení po volbách. Nebývá výjimkou, že právě sami obce často přispívají nemocnici, například na pořízení nové sanitky, konkrétního přístroje nebo na vybavení některého z oddělení. Částky přitom mohou zahrnovat i do svých rozpočtů. Rozšířili jsme čestnou radu o 3 další členy z řad starostů a ta první čestná rada se zase víceméně seznámí s tím, co se v nemocnici událo, a pochopitelně si schválí navržené členy, protože my budeme pokračovat zase tím, že 3 členy dodává i nemocnice za každý úsek. Podle současné ředitelky Danuše Křivákové spolupráci s obcemi nemocnice Kyjov vnímá velmi pozitivně. Je to způsob, jak co nejlépe reagovat na jejich potřeby. Už v březnu se uskuteční další ročník maratonu pro lidi s roztroušenou sklerózou. Unie Roska, která ho zaštiťuje, se na něho připravuje také v Kyjově. 19 000 nemocných v celé České republice, to je číslo lidí s diagnózou roztroušená skleróza mozkomíšní. Maraton Mars 2015 je charitativní projekt, který vznikl z iniciativy pacientů. Mají si díky němu uvědomit, že potřeba fyzické aktivity je nedílnou součástí léčby jejich nemoci. Připravují se proto na další ročník, přitom každý týden pokračují ve svých pravidelných aktivitách. Děláme tady ten quilling, je to motání těch nastříhaných papírků a dělá se z toho cokoliv, můžu se s tím dobit vajíčka, dělají se přáníčka různý k jakémukoliv výročí. Pak jsme dělali přáníčka vánoční, pro sponzory jsme posílali svícinky, ozdoby různý. Takže základ je ta ergoterapie, to je posílení vlastně motoriky rukou, jo, obratnosti těch rukou, potom cvičení někdy provádíme, nebo jsme prováděli zpočátku tady v této místnosti, když nás bylo míň. Relaxace poskytujeme děvčatům už vlastně od loňska. Letos ta spolupráce pokračuje, setkáváme se každé druhé úterý, a relaxace trvá asi tak půl hodinky a půl hodinky trénujeme paměť. Kyjovská Roska dnes registruje 59 členů z Jihomoravského i Zlínského kraje. Průměrný věk přitom činí 57 let. Vedle klubové činnosti jsou to i přednášky, které zajišťují, a setkávání s odborníky na danou problematiku. Podle předsedkyně Hany Fabiánkové totiž pacient často po zjištění nemoci neví, jak postupovat a na koho se obracet. Letošní 4. ročník maratonu opět podporují i známé osobnosti. Odstartuje cvičením 6. března. V Kyjově bude cvičení v bezbariérových prostorách školy Újezd v sobotu 7. března. Dalším velkým sportovním kláním pak bude srpnová parkinsoniáda. Kyjovský jazz klub pokračuje ve svých hudebních aktivitách a také pro letošní rok fanouškům jazzu servíruje vybrané hudební lahůdky. V lednu odstartoval sezonu brněnský Vilém Spilka kvartet. Brno má poměrně bohatou hudební scénu. Málo kdo z tamních muzikantů ale zatím dostal pozvání kyjovského jazzklubu zahrát zdejšímu publiku. Změnit to snad může letošní první jazzové setkání. Vilém Spilka kvartet organizátoři jazzových večerů na Slovácku vkusně zasadili do prostor nového pivovaru. A
Já jsem skutečně rád, že tady je, protože se můžeme seznámit a navázat větší spolupráci do budoucna s Brnem, což je pro nás hodně zajímavé. Tam je hodně muzikantů, kteří tady zatím málokrát hráli. My si částečně představíme vlastní tvorbou a částečně převzatými věcmi, které přebíráme. Jedna, která samozřejmě od Američanů, kteří vymysleli jazz, ale taky od místních muzikantů, takže konkrétně naší takovou specialitkou jsou předělávky díla Honzy Nedvěda. Netradiční spojení folkařského repertoáru se zkušenostmi jazzových muzikantů zjevně táhlo. Koncert sledovala více jak stovka příznivců, zvučná jsou ale také jména dalších hudebních lídrů, kteří v rámci plánů Jazz klubu Kyjov dorazí na Moravu. My se snažíme jakoby pochopit tu písničku a trošku jako interpretovat po našem, jinak. Možná trošku vážněji, ne tak sluníčkově jako Honza, ale to vůbec nevadí. Zatím to ještě on teda neslyšel, takže nemáme žádnou konkrétní reakci od něho, ale samozřejmě naše verze jsou trošku jazzovější než ty jeho. V únoru máme zase Pražáky, dojede Franta Uhlíř s Helešicem a Zadamem Tvrdým, mají zase na turné amerického saxofonistu Andy Schofielda. Jo, takže to je právě ten případ, že my dáváme přednost takovým jednorázovým akcím, které se tady objevují. Takže ty bereme v březnu americká kapela, americký kvartet, v dubnu dojede Adam Tvrdý, zase má klávesistu, jaký Američana. V květnu by měl přijet Ota Hejnic trio, to znamená Pepa Feče, basista, Ondra Krajňák, klavírista a band leader je bubeník Ota Hejnic. To bude hodně zajímavý, protože vyšly krásné recenze na ně. A v červnu kytarista od Amy Winehouse. Vedle Viléma Spilky za kytarou se v Kyjově představil saxofonista Radek Zapadl, basista Vlastimil Trla a bubeník Martin Kleibl. Všechny prý vedle záliby v úpravách písniček českého folkaře spojuje také záliba v improvizaci a přetváření zajímavého hudebního materiálu. Kyjovský magazín končí. Další aktuality regionální televize TVS vás čekají už za okamžik. Nezapomeňte nás sledovat také na Facebooku, kde najdete nejzajímavější reportáže. Na viděnou.